Tady zdravím všechny diváky. Ano, dneska tu máme, jak si můžete podívat, opening. Bude to teda opening zaklínačské věci, kterou vidíte hned za chvilku. Já se to jen posílám laktárkem. Je ten voda, abyste věděli, možná. Tak, a co si tu vlastně dneska budeme rozbalovat? No, budeme si rozbalovat zaklínačskou dýku. Ano, měla by být ze zaklínače 2 nebo 3, nejsem si tím pořádně teda jistý. No, já jsem prostě v jedničce, nebudu lhát. Nebudu to. Jo, jinak z ochranného obalu už jsem to rozbalil. Jo, protože prostě už mě to zajímalo, no. Ale ještě jsem na to nekoukal. Na čísličko máme tady. Jo, jestli se ptáte, jestli tak ano, tohle to jako bylo s izolepou, ale už jsem si to před to video předotevřel, abych se s tím nemusel štvát. Asi to můžeme začít otevírat. No pozor, no tak lidi dívejte, tak tohle je nádhera. To vyndám. No, nekecej, no, když mi to zaostří. Jo, zaostřila, vidíte. Runový písmo máte na krajích, hezká textura. Ten konec mi to nezaostří, to je jedno. Si nechám, když chtěl reklamovat, protože tady tahle věcička se dá reklamovat do 2 let, jo. Takže jako v klidu. Ale podívejme na to. Takže tady tohle je plastové teda, což mě osobně teda štve, protože kdybyste chtěli další opening, tak dejte nějakou masu like, mě to upřímně jedno. Tak já mám teda meč už. No a ten je z kůže. Tady tohle. A tohle je z plastu, to je první věc, co mě hodně štve. A jinak to je hodně hezký. Jinak druhá věc, u toho meče, tady je provázek, tady to máte plast. Tohle není železo, i když se to tak tváří. Protože to máte ten plast taky. No. Jinak ty hlavy dračí jsou hodně hezký. Ale už není plast. Takže otevřeme. No, tak. Vypadá půzdro. A zkouška toho, jestli mě se tím poraním. Dobrý. Ostrý to teda není. A je to taková hezká dýka. No jo. Už mi to zase nemůže zaostřit. Sakra. To je jedno. To je jedno. Hezká po bocích taky není ostrá. No, tak co mi tu vadí, je tady tohle, tenhle nápisek. Protože to bych u toho fakt nechtěl. Jinak je to fakt hezké. Něco o té dýce. Tahle dýka, no uklidíme ještě. Takže abych vám řekl něco o tady té dýce. Tady tahle ta dýka má 24 cm dlouhou čepel. Měla by mít, měřit to nebudu. Pak a s tou rukojetí, to máme dohromady 37 a ty hlavy jsou zbylý 2 cm. 39 cm, jinak dýka moc hezká, nepořežujete se o ní, to je dobrý vědět, nebo aspoň mně nepřišla nabroušená. Tady ten konec je tak zvláštně zaoblený, ale to nějak nevadí. Jo, jediné, co mě teda štve, je ten nápisek. Tady tohle, že není z plastu. Teda, že tohle je z plastu a tohle taky. Protože kdyby to bylo kůže a provázku, o moc by se mi to víc líbilo, jo. Jako takhle mi to přijde nevzhledný a není to jako ono, jo. Že čekal bych něco lepšího, ale jako dohromady a i s poštovným to stálo 5 kg, tak stěžovat si nebudu, jo. 390 Kč dýka a i s DPHčkem.
Jinak z toho shopu mám v plánu si možná koupit i meč za 3, který je hodně podobný jako ta díka a je taky runovej, protože tady to máte runy. Poznáte podle toho 2 spojovaných. Teda aspoň takhle jsem se o runách učil já. Či jestli jste byli fandové telefonního zaklínače, tak jste tam měli runový meč, díky jste tam neměli, ale já jsem se začal zajímat o pár runových věcí, no. Bohužel ta hra se skočila a teď z ní nemůžu natočit video rip content, nevadí. Ale jinak jo. Je to hezký, za mě asi tak 8 z 10 bych dal, víc bych doopravdy nedal. A tohle video bych pojmenoval rychle opening, protože fakt 5 minut je málo na opening. Jinak je to hezky vzorovaný, to ne, že ne. Ty růže jsem se ani nevšiml. Počkej, ale tam byl nějaký řád. Já nevím. Do příštího videa, jestli dáte ty lajky do openingu s mečem, tak nebo to už nebude opening, to si jenom ukážeme, jak vypadá vlastně ten meč. Tak bychom to vlastně, jsem to týdny se mal pozjišťovat. Jinak ještě jedna nevýhoda, co mě tady štve, je, že jako poslali mi to hezky naleštěný, ale jsou tu kousky plastu, což mě třeba očividně hodně štve, ale to nevadí. Takže za mě díkáč 8 z 10 maximálně. Jako jinak splňuje všechny kvality, líbí se mi. A fakt na to příští video, jestli budete chtít, tak můžeme s tím mečem. Takže já se s vámi prozatím loučím, dejte like, odběr, bude sranda a zatím čus.